V The Last of Us se nakažení rozděluje do několika fází. První fáze nastává již několik hodin po infekci, kdy jedinec přestává mít kontrolu nad svým tělem a je ovládán parazitem, jehož jedinou touhou je šířit se dále. Druhé stádium začíná už po několika týdnech a projevuje se závažnou mutací ve formě houbových výrůstků na obličeji infikovaného, což významně omezuje jejich zrak. Další fáze nastává přibližně rok po infekci, kdy houbové výrůstky zcela deformovaly část těla postiženého a v důsledku úplné ztráty zraku se oběti vyvinul echolokační radar podobný netopíru. Poslední fáze se vyskytují roky po infekci a liší se podle klimatických podmínek. V suchých oblastech je tělo oběti zcela deformováno výrůstky hub, které stvrdly a tvoří téměř pancéřové brnění. Ve vlhkých oblastech se zase na těle infikovaných mohou začít tvořit houbové vaky, které při kontaktu explodují a emitují výpady cordycepsu. Ve zvláštních případech po řadě let mohou různé formy infikovaných vrůst do jednoho houbovitého celku a takové monstrum rozhodně potkat nechceš.